Být satanista znamená pracovat na sobě, snažit se o duchovní rozvoj, fyzický, duševní, intelektuální, rozvíjet osobnost ve všech směrech a uznávat v první řadě sebe sama, být egoistou. No, mine Azazel! No, mine Gorgo et Mormo! O satanismus jsem se začal zajímat už v dětství. První kontakt byl ještě před sametovou revolucí. Nejprve mě začal zajímat magie a později pak i filozofie v podstatě. Ale ten prvotní zájem byl vlastně paleontologie, vykopávky, kde jsem se vlastně dověděl, že už prahistorický člověk dělal rituály, co si uctíval, to vzbudilo můj velký zájem. A postupně jsem se tady od toho dostal pak až k satanismu. Jeden z filozofických názorů vlastně o satanismu je, že satan je nevysvětlitelná síla v přírodě. A když se pohybuju v nějaký divočině, já nemyslím teď Českou republiku, byl jsem i v Mexiku, v Argentíně a různě jinde, tak to tam na člověka dejchá ta energie. A člověk si tam uvědomí svoji malost nebo prostě bezvýznamnost v porovnání s tou silou, která proti němu stojí. A o to víc je příjemný, když s ní člověk souzní. Že teda satan je vlastně jakoby odpůrce Boha, takže bez Boha nemůže být satana. Což je nesmírný omyl, protože původ satana lze odvozovat už od Séta. A ten je o pár tisíc let starší než Jehova. Takže to s tím nemá co dělat. My to nemáme postavený, takže když něco provedu, tak řeknu, satan mě pokoušel, za to může ďábel, protože mi něco našeptával. Za to můžu já, protože jsem debil. Tak to prostě je a nesu si odpovědnost. Satanista se raduje ze svých úspěchů, když se mu daří. Nestydí se za to, neskrývá to, ale stejně tak může být zkroušený z toho, když se mu nedaří a taky to umí otevřeně přiznat. Satanista prostě musí být silná osobnost. Prostě já osobně zkoumám ten satanismus z mnoha aspektů a stejně tak toho satana. On byl původně vlastně duchovní bytostí, která byla nejblíž tomu božímu trůnu a zrcadila to světlo. Pak se toho všeho zřekl, nastala ta vzpoura a jeho následný pád. Ale pokud tedy byl vševědoucí, tak musel vidět, co následuje. Takže mě zajímá třeba, proč se tak stalo. Pro mě je to zajímavé spíš v tom, že jako ano, tohle je jeden ten aspekt, ale pokud chci opravdu pochopit do hloubky celou tu problematiku, tak bych měl dojít za toho života. K tomu osvícení. Ale ne, že je to konec, tam se ho vzdát a prožít si ten pád, jakým prošel ten Lucifer a teprve potom se stanu skutečně iniciovaným a zasvěceným ve všech aspektech. Do té doby tady můžu jen filozofovat a mudrovat, prostě je to věc intelektu, není to věc poznání. Veškerou silou všeho míra tvořím tento kříž a očištím toto místo. Nech jeho záře pronikne celým prostorem a zbaví jej všech nežádoucích vlivů a negativních energií. Flagráte, flagráte, flagráte. Staníš se tak. Stojím před vnitřní pouští pod praporcem hvězdy psí. Patřím k rekům, jejž ze zlem věčné spásy zápasí. Do kůže masa, kostí, krve mám své ego magií sebelásky vetkané. Magií adepta stezky levé ruky, co šelmu nikdy nesklave. Stojím v prostřed vnitřní pouště pod praporcem hvězdy psí. Patřím k elitě, jež s Bohem o nezávislost věky zápasí. Do duše mám hieroglyfy Sétovy gnóze magií své vůle vepsané. Magií adepta stezky levé ruky, co šelmu nikdy nesklame. Stojím vně vnitřní pouště v záři hvězdy psí, v záři ještě pro neznalé smrtící. Raději budu jen jeden krátký život v této záři žít, než na nebesích, co by boží otrok, věčnost mřít.